Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Otcova i společenství Svatého Ducha, tě s vámi se všemi. Spravedlivý září v temnotách jako světlo. Slova dnešního žalmu, která budeme opakovat, abychom si je uložili do paměti. A už nyní se můžeme ptát, jaké míry jsme světla v temnotách, jaké míry naopak to světlo zastínujeme. A tak s lítostí volejme, smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám naše hříchy a přiveď nás do života věčného.
čtení z knihy proroka Izajáše. Toto praví Hospodin. Lámej svůj chléb hladovému, popřej pohostinství bloudícím ubožákům. Když vidíš nahého, obleč ho, neodmítej pomoc svému bližnímu. Tehdy vyrazí tvé světlo jak zora, tvá jizva se brzy zacelí. Před tebou půjde tvá spravedlnost a za tebou Boží sláva. Tehdy budeš volat a Hospodin odpoví, křičet o pomoc a on řekne, zde jsem. Přestaneš-li utlačovat, ukazovat prstem, křivě mluvit, nasytíš-li svým chlebem hladového, upojíš-li lačného, tehdy v temnotě vzejde tvé světlo, tvůj soumrak se stane poledním jasem. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
řekl svým učedníkům, vy jste sůl země. Jestliže však sůl ztratí chuť, čím bude osolena? K ničemu se už nehodí, než aby se vyhodila ven a lidé po ní šlapali. Vy jste světlo světa. Nemůže se skrýt město položené nahoře. A když se světlo rozsvítí, nestaví se pod nádobu, ale na podstavec, takže svítí všem v domě. Tak ať vaše světlo svítí lidem, aby viděli vaše dobré skutky a velebili vaše Otce v nebesi. Slyšeli jsme slovo Boží. Na květnou neděli 13. dubna se bude slavit světové setkání mládeže, když papež svolává mládež do země Evropy. Tentokrát to bude v roce 2016 v Krakově, ale každý rok vyzývá, aby naši biskupové se věnovali mládeži, aby se s ní setkávali. Tak u nás to bývá v brněnské diecézi na květnou sobotu, kdy před květnou neděli se biskup setkává s mladými lidmi. A téma, které zvolil a určil papež pro toto setkání, je blahoslavení chudí v duchu, nebo jejich je království nebeské. Papež tedy zdůrazňuje, že pro náš život je důležitá chudoba. A jak ta chudoba souvisí s tím dnešním dnem, s tou pátou nedělí, mezi doby s těmi texty, které jsme slyšeli. Už svatý Pavel říká, moje mluvení a kázání nezáleželo v přemlouvavých slovech moudrosti, ale v projevování ducha a moci. Všimněte si, to je chudoba. Chudoba, kdy člověk nepřichází k druhým, abych tak řekl, staseným mečem slova, ale se stýčeným křížem. To je Boží síla, to je Boží moc, to je totiž zjevená láska, která se má sílu darovat, obětovat, ztrácet služit. Chudoba tedy v projevech. Chudoba v tom, že člověk se nesnaží oslnit druhé. Protože teď jsou olympijské hry v Sači a tam jde o to se ukázat v té nejlepší formě, že zazářit. Určitě přejeme všem, aby dosáhli těch nejvyšších cílů. Také se za ně modlíme, aby si přitom neublížili, že? Protože když člověk nemá toho ducha chudoby a chce i v tom sportu být za každou cenu nejlepší, tak může jít ne na hranici svých možností, ale může ty hranice překračovat. Že? Dá těm lidem větší volnost, než je dobré, než je bezpečné. A potom z této touhy zvítězit za každou cenu jsou karamboly, že havárky. A také tam je vyslovena nějaká hrozba, že takové jako terorismu. Tak také prosíme za to, aby se nikomu nezdál, aby se šťastně vrátili domů. Takže chudoba v těch našich projevech, v těch našich postojích, slovech, že kolikrát se člověk chce tak jako zviditelnit, aby na sebe upozornil. A teď se dostáváme k tomu podstatnému k evangeliu, které je, bych řekl, zdůrazněna chudoba soli. Všimněte si, že sůl je sama po sobě nápadná, že? Ale jakému má poslání? Má se aplikovat do pokrmu tak, aby se tam totálně ztratila. Že? Ne, aby zůstala tam trčet nějak, že, nějaké podobě, ale aby se rozplynula. To je chudoba soli. A křesťanství není zde na zemi proto, aby se podpísalo, aby se vnucovalo, aby čekalo na nějaké uznání, ale aby se projevalo v chudobě. Promovat v tomto postoji znamená nechtít ty druhé ovládnout. Papež
František právě zdůrazňuje, že jenom církev chudá je schopna sloužit chudým. A jenom chudý člověk dokáže mít v sobě radost, protože ostatní bohatí si musí zábavu kupovat. Když to chudý člověk, bohatý duchem božím, tu radost má v sobě. A potom je ta chudoba světla, protože světlo samo o sobě je ve službě toho, kdo je má dispozici. A tak reflektor, že auta svítí v temnotě na cestu, aby ten řidič bezpečně zvolával ty všechny zákruty a sloupáky a nebezpečí. To světlo samo o sobě si ne, pro sebe nic nevyměňuje, jenom být k službě. A tak z toho důvodu říká Ježíš, tak svít vaše světlo před lidmi, aby viděli vaše dobré skutky, ale velebili vaše Otce v nebesí, že také je to chudoba světla, které nechce žádné ovace, že nechce žádnou slávu, je ve službě. Maják na moři je ve službě, že svítí, kdo chce, kdo může, kdo si ho všimne, ví, kde může ztroskotat. Ten maják nikomu nemusuje svoje poselství, že pouze nabízí. A to je bratři a sestry chudoba světla. A Ježíš Kristus říká, abychom, že přišel na svět, abychom zbohatli z jeho chudoby. Všimněte si, že on si také nic pro sebe nepřivlastnil. Všechno dal k dispozici, celý svůj život. A tohle to moudrost té nejvyšší chudoby, kdy člověk dá svůj život na všechno, hlásá dnešní slovo. A tak, bratře, se zde těšíme se z toho, že můžeme být účastní tohoto tajemství chudoby, v tom bohatství soli, světla, kvasu, v tom, co je nepostradatelné pro tento život. A tak pokaždé, když budete si připomínat tu dnešní antifonu spravedlivý září v temnotách jako světlo, tak si uvědomuje, že je to světlo, které přichází v nejvyšší chudobě, že v chudobě Betléma, aby se na kříži ukázala jeho pravá velikost. Věřím v jednoho Boha, thank you.
přednesme Bohu své prosby a s celou silou své víry volíme: Bože náš nebeský Otče, prosíme tě. Za církev, ať se stane solí země a světlem světa. Prosíme tě, vyslyš nás. Za papeže, biskupy a kněze, ať stále obnoví věrnost tobě. Prosíme tě, vyslyš nás. Za nespravedlivě pronásledované a vězněné, aby byli propuštěni na svobodu. Prosíme tě, vyslyš nás. Za nemocné a trpící, ať pociťují tvoji posilu a pomoc. Prosíme tě, vyslyš nás. Za naši pádnost, ať se všichni činně a uvědoměle zapojujeme do slavení nedělní liturgie. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za Karla a Věru Bastlovi a celou přízeň, za Antonína Kopečka, bratra a rodiče a za rodiče Koukalovi. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože dobrý a věrný, pomáhej všem potřebným, zvláště trpící na Ukrajině, chraň také i naše sportovce a pomáhej i nám, abychom touže pomáhli, kterou si připravil nám věnec nepomíjícího života, skrze Krista našeho Pána. Amen. Amen. Neboť ty jsi stvořitel všeho
celý vesmír má v tobě počátek a ve tvých rukou je všechen čas. Člověka jsi stvořil k svému obrazu a svěřil mu nést jedno světa, aby vládl ne vším porstvem a ve všem tě vládil a oslavoval skrze našeho Pána Ježíše Krista. A proto ti děkujeme a s celým vesmírem a všemi nebeskými zástupy hlásáme tvé veliké skutky a voláme. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Pomodleme se, jak nás naučí náš Pán Ježíš Kristus. Thank you.
ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleďte vy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle jí naplňuj pokojem a veď k jednotě. Neboť žiješ a pravdíš na věky věku. Amen. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem, pozdravení pokoje. Thank you.
Modlíme se. Bože, ty jsi nám dal z jednoho chleba a pít z jednoho kalicha. Spojil jsi nás v Kristu v jedno. Dej se to projevit v našem životě, abychom s radostí spolupracovali a spáse světa skrze Krista našeho Pána. Zítra je památka svaté scholastiky Panny a také svaté Apolonie. Vše svatá je v 18. hodin po Stojkovici. Úterý je světový den nemocných, myslíme na všechny potřebné. Je to také památka Panny Marie Lurdské. Ve čtvrtek se scházíme v podolí svatého Jakuba. V sobotu je svatého Valentína, my názvem jsou křtiny. Příští neděle je 6. mezidobí. Jak jsme si připomínali v přímluvách, nezapomínáme v modlitbě na naši bratry a sestry na Ukrajině a prosíme za ty všechny účastníky olympijských her, aby se šťastně tam umístili a bezpečně vrátili domů. Spravedlivým přichází spása od Hospodina, spravedlivý září v temnotách jako světlo. A tak vám, bratři a sestry, přeji, abyste nikdy nikomu nestínili, abyste byli v tom světle služebníci, abych tak řekl chudí. Pán s vámi. Požehnej vás, že mohou přijít. Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Bohu.